Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry Banishers Ghost of New Eden. Jsme dole v dole a musíme se odsaď dostat. A přitom ještě eskortneme Pierceovou, což je tady ta ženština, která vidí svého mrtvého manžela, takže to je docela cool. Hej, tady už jsme byli. I take it that's how you met. I know a soldier when I see him fight. I never worked for the army, but something like that. Jo, ona vlastně slyší, že? To je kdo? Come back for you, my friend. My sympathies. Mrtvole? Nejenom jedna. No uvidíme. Co tady děláme? A jo, my jsme vlastně sem vylezli, my musíme dolů sjet. Jenom v rychlosti. My jsme přišli teďko tudma. Jo, jasný, jo, už vím. Dobrá. Tak pokecáme, ne? Všichni vytazte své duchy. Kde máš svého ducha? How low has Pennington brought us? If you didn't like him, why did you follow him? I followed his reputation, but he's no longer the same man. What would you do in his place? I'm doing it. He sits behind his walls waiting for them to fall, and I'm out here fighting to live. We're fighting for our lives. The captain is in the way. These internal conflicts are a risk for the stability of the fort. A necessary risk for the survival of all. But I agree. This must end. A vypadá to, že máme dalšího člověka, kterého můžeme blamenout. Perfektní. Potřebujeme více životní síly pro Atiu. I'll send someone back for them. Yeah, the path should be quiet. We cleared the area of the Spectre's nest. Well, that's a relief. Follow me. Kámo, to je tak málo zásob, to až normálně bolí. Co to? Tady jedna bedna prostě, jeden barel jen tak prostě, WTF. Kytka. No, konečně se dostaneme do té forty, to bude prdel. Mě zajímá, jak to tam bude. Jestli to tam fakt bude jako lidi prostě nakupy a také blbosti, ale nevím teda, proč by někdo nakupoval tady tak prostě v odlehlém místě úplně. Tamhle vidím, že bude campfire. Což vím, že tam teda je, bo mi to samozřejmě ukazuje markery, ale i tak. Je cool to vidět z dálky. Blbečku, jsme zpátky. White! Open the gates! Priest! What are you lot waiting for? Open the gates! Není zač. Go talk to Pennington. Make him understand, if you can. Where can I find him? He hides in his office. You'll find him there. Už se nemůžu dočkat. Fort Jericho. Oh yeah. Where are the others? Williams and the other chap? Hádej. Matthews. We were ambushed. They fell. May God have mercy on their souls. There's ammo in the elevator. Send Shepard and Abbott to bring it back. Náboje, hej vole. Good to see you living, sir. Keep it short, I'm on duty. Jak se lidem vede? How are folk doing? Fighting fit? They're farmers, most of them. Shopkeepers, Energetiak si na to house dáme. servants, hunters. We've one old soldier, but he's sick. Them who stand dead on their feet. Fighting fit, my arse. But we hold against the hordes of the dead. For now, leastways. The fight's not fair. That's it. It's wrong, alright. Life's not fair. Unmarked, maybe they deserve it. It's wrong, alright. That's wrong. But we're doing our best to put it right. Wherefore the paradise of New Eden, eh? What a hole we've made of it. Mind you, if we stop digging, we die. Makes sense. Tak co se říká tady okolo ještě? A půjdeme dál.
I'll spill it if I have it, but be quick. I'm busy. Pennington. We've known an officer or three, you and me. So, tell me about the captain. In nigh on 20 years' service, I've not met a commander more efficient. Nor one so relentless. Ever a pain in the ass, aye. But a good one. But that was then and this is now. He's not the man he was. Still a pain in the arse, mind. Takže předtím byl dobrý, teď už asi ne tak úplně. Helen Pierceová, co si o ní What myslíš? think you now of Helen Priest? Priest, sorry, ne Pierce, She's Priest. like her husband. Only yet better. Command is in her blood. She reminds me of my old mum. The Queen of Topsfield Common, we used to call her. Born to give orders she was, and you dare not disobey. Takže asi dobrá. A co ten Sebastian Priest? Did you know Sebastian Priest? I surely did. Good man, hell of a soldier. Had kingly ideals, but did not strut like a crow in the gutter. Hero is an ill-used tag, oft misassigned. But Lieutenant Priest was a hero, and a proper one at that. Takže protože Sebastian byl asi dobrý typek přece jenom. Bo vlastně minule jsme zjistili, že ta Priestova vlastně, jako tím, že vidí vlastně duchy, tak hlavně vidí svého mrtvého manžela. As usual. Takže... To je docela cool, no, že někdo další ještě vidí. Tamhle tyž nahoře něco je, tady to bude asi víc, tak vypadá. Au, díky, můžeš? Dobré. Já můžu vytáhnout zbraň tady? No way. Jo, co si ty zač? Good day to you, Miss. Miss? I'm the hunter Flora Abbott, and I never miss. You? That's so It's funny. rare, but I've been known to miss. Red McCraith, Banisher. I heard about you when you first arrived. Is your friend not with you? She died. She's with me in spirit. Sad to hear it. I have nothing cleverer than that to say. If you need anything, well, I probably can't help. Asi půjdem, nebudem to teďko I'll řešit take tady my s leave Florou. of you, Flora. I'll not stop you. Co je tady? Musíme to tu pořádně prozkoumat. Co půjde, tak musíme vybrat. Třem zásoby, potřebuji si co nejdříve vylepšit vybavení zase znova. S tím, když jsem to už našel, tak bych měl schopný si být, opravit všechno, nebo vylepšit všechno úplně na max, jak na to tak koukám, takže možná to uděláme. Wow, tady je to docela dost velký. To se nezdá, tyjo, na té mapě, ale jako, protože to je fakt mega. Tamhle jsou další domy vzadu, to jsem ani nevěděl, já si myslím, že to je jen tady to vepředu všechno. Ale, co pak to tu máme? No to je super. Musíme najít klíč. Já mám tolik klíčů, co jsem ani nepoužil, že to až vtipne normálně. Já typu, že to budou nějaký ty treasury a také věci. War never changes. Legacy cache. I'm not sure you left me small legacy isn't much, but shall tie us over to next year soon we shall wet. When you are in need, find fortune favors those who wake at the break. Hádanka. Nad tím uvažovat fakt teď nebudem. Tak, co je tady vevnitř? To je jako ta. To je na střechu cesta, tam chybí žebříček, ryb. Tak, co to tu máme? Dopisy nějaké, Matthews. Není Matthews ten, co umřel náhodou? Nikde nic. Co je ve sklepě třeba ještě? Ty oni mají všude dřevěné všechno? Aha, tady, to vypadá, že tady jsou cely dokonce. Proč to tu mají jinak dobře vybavené? Locked. Vidím cestu dál.
OK, si musím zapamatovat, jsem se budu muset vrátit kvůli něčemu. A teď se tak jako dívám. Mě totiž ten kompas ukazuje, že by tu něco mělo být. Nevím, to je jedno. Tak. Dobré, nebudeme jenom prozkoumávat, taky budeme něco udělat. Potom se ještě stavíme do obchodu, typu, že týpek zase bude mít nějaké další vybavení, co bude moct nakoupit. No, to skočit nejde. Já nemám rád, jak nemůžu se skakovat z věcí, protože tam prostě nejde skočit, to je zablokované, to nemám rád, také neviditelné stěny. Tam se pak stavíme do campfireu. Borec si vzal ten jediný kopeček, co tady je, postavil si na něj chajdu. Epic. Whichever records, reports and other incidents when you eat are now locked upstairs in armory. For accessing. Hej, to se bude asi hodit. Dokumenty o New Edenu. To bude potřeba, určitě. No nic. Jsem tady. Jdem poklábosit. Captain Pennington. No time, no way out. No hope, no way in. No time at all. Captain Pennington, sir. Mr. McWraith, you live. There's work to be done. Work? You had work. A mission. To bring one last glimmer of hope. To gladden our hearts before the pit takes us all. You secretive bastards haven't helped. The job is done. There's no more hope and little enough time. All that remains is the pit. Welcome to the last stand, McWraith. Welcome to the end. I wouldn't surrender just yet, Captain. I found Helen Priest. We brought supplies. A waste of effort on both accounts. Hardly. We saved a life. Resupplied, you may save more. For the sake of what? For the sake of days, a week perhaps? You've saved no one. You've prolonged the terror. The dead will come. Our throats will feel their bony fingers soon enough. The end is inevitable. Teď mi tak nějak došlo, že mám pocit, že Pennington je ten borec, co byl na začátku v New Edenu úplně ještě s Tixky na tým, nevím co to bylo, to nebyl starosta. Ten governor, myslím, to byl. Pokud nic neuděláš, tak bude konec, no to máš pravdu, ty. It is if you will not act. You're the officer, take command. Surely you can't intend to do nothing. You sound like Priest. She has changed. Her return to Fort Jericho has made her impulsive, irrational, quarrelsome. I believe she did not fully grieve her husband's loss. Returning to the scene has, it seems, reopened the wound. It festers. She'll join the lieutenant soon enough. When our defences crumble at the last, the pit shall take us all. Tak. Odešli jste z New Edenu? Fair to say your tactical retreat from New Eden town has not served you. The town was doomed to fall to the curse. We disagreed on everything. There was nothing left to do but leave. We did not know there'd be no escape. No Smith gathered the bold and the governor let the afeared flock to him. We never agreed on anything in the first place. I crossed paths with the new Smith party. Thick-Skin did not make it. Shame. She had a proper head on her shoulders. Without her, the band will suffer.
Už to chápu, takže ona, každý z těch 3, co byli v tom báru, tak si vzali skupinu lidí, to tak vypadá. Pennington, Thickskin a i ten Governor si někoho vzal. S tím, že teď jsme vlastně, Thickskin jsme vlastně vyřídili, že jo? Teď jsme u Penningtona, kterého, jak to tak vidím, tak asi možná teď budeme muset vyřídit. A pak nás čeká už jenom Governor. A ta mapa, co tady teď byla pod tím New Edenem, co se nachází, to vypadalo jak nějaké šachty? Možná důl? To se mi vůbec nelíbí. Ještě něco, co se říká třeba? As the commanding officer, you must know all the local lumps and bumps. The lumps and bumps can smooth themselves. I have other priorities. Bra. Řekněte mi něco o sobě. Tell me more about yourself and your career. I did my duty and had the fortune to return alive. That's all. We who are intimate with war tell no tales. I thought that too. I was wrong. Silence allowed my ghosts to prosper. 'Tis good to tell our stories. If ever I do tell, I'll not be telling you, son. No ty jsi ukecaný. A proč jsi přišel do Nového Edenu? Why did you come to New Eden, Captain? Why here? Far from the many wars we fight, you mean? I'd shot enough Frenchmen and more than enough Indians. Did no one come with you? Keep to your business, son, not mine. Bruh. It's just, there's a portrait hanging on the wall. A family. I had a wife and daughter once. I'll not entertain you with their story. Dobrá, no. Takže teda, co budeme dělat? Jak to tady, co máš How pro do nás? things Practičku? stand, Captain, as you see them? Little has changed. The dead flood from the mines. We shoot them down and gain respite. Soon, the onslaught begins anew. The clock of our extinction ticks on towards the hour. We may no more defeat the dead than we may vanquish the ocean waves. Lidi mají naději, anebo musí aspoň zkusit, jako myslím si, že by to měli aspoň zkusit rozhodně, no. You must at least try. Nevím, jestli lidi mají naději, Not ale... that much, yet we are still alive. How is that, do you think? We hold till the last. We resist, till retribution rises from the pit and drags us all to hell. Well, that's something worth waiting for. I fail to see the appeal of this slow agony. How unfortunate. Because thanks to you and the time you bought us, the agony will be all the slower. Kokos Borec absolutně nevěří už nic, ty vole. On to prostě chce čekat a nechat všetci chcípnout. A to je jako komandér, jo? Nebo ty kapitán, vole, bruh. Permission to take my leave, Captain. And if I refuse it? Are you trying to recruit me, Captain? Do you really think I'd take the king's shilling? If I were to offer enough shillings, I'm sure of it. I need no new lieutenants. But if you wish, you may stay. This key unlocks the unused watchtower. You'll bill it while you're here. A to bude asi naše nová bejska. Super. Tady tohleto. Nahoře New Eden. Akorát teda nevím, jestli to je tady. Neříkej mi, že to je ten meeting house, protože jestli jo, tak to docela dává větší smysl, ještě než jsem myslel, tyjo. Jestli pod zatraceným meeting housem je celý jeden důl a kdo ví, co se v něm stalo, tak se ani nedivím, že tady jsou, že tam je ten, On the one ta hand, nightmare. a captain beaten by the world. On the other, his rival, haunted and mutinous. In a fort besieged by vengeful specters. Ještě něco dalšího. Behind all the shit, there's something else. Something darker. Military arsenal. OK.
Could be worse. Could be underground. Další Bible, ty jako to už je třetí, co jsme našli tady. To je síla. Borci mají rádi své Bible, I guess. Připálíme si. Mrknem se asi... Já si asi po tomhle dílu dám trošku pauzu a mrknu se na to vybavení, co mám, jestli můžu něco poupgradeit, i když na to všechno asi bude stát trochu víc materiálu, ale... No, to je jedno. Máme něco, evoluce asi žádné nemám, bych tipnul, nemáme nic. To ne, rest, to si jo. Available upgrades. Můžeme upgradeit dokonce tohle, ale to jsem nechtěl. Co to stojí? Leather a Scourge. Scourge. Tohle je levnější než to předchozí. Jo. Těch Void Splinterů určitě ve hře není tolik, takže ta hra vám nedovolí vylepšit všechno na max. A tady na to potřebuješ 48 hub, nebo... Mám 5 a potřebuju 3. Mám 3 a potřebuju 48. Ty vole. Jdeš tak stejně úplně, všecko to je úplně stejné, ok. Tohle. Tohle je trošku jiné. Seashore Candles, ok, to je novinka. Linen, ok. Nest Sealed. Tyjo, já fakt potřebuji dělat ty vedlejší věci, já absolutně nemám žádné věci na upgradeování, takže mi to přijde trochu smutný. Ale počkej, tu ten ring můžu vylepšit. Tohle je v pohodě, Christmas nemám žádný vůbec, tohle je tež docela v klidu. Fakt málo těch, no, materiálu na vylepšování vám ta hra dává. Jsou shardy a wool. To je tež docela levné. Waxy caps, tohle je tež docela v klidu. Tohle, ten waxy cap by mě zajímalo, kde se ženem. No ještě ta deconcoction ještě můžeme vylepšit dokonce. Remarkable. To tež není drahé, na to potřebuje ten sil, tohle je docela v klidu. Nejhorší je ta waxy cap vypadá, protože tu nemám žádnou prakticky. Dobrá, restnem prostě. Uvidíme, co se stane. Po ránu, jestli se něco bude dít. Banishers, may I have a word? Helen, something wrong? Apologies for disturbing your rest. I'm afraid it can't wait. What did you think of the captain? Liability nebo Broken Man? Jako oboje. Ale liability asi jo, jako to je asi ta hlavní věc, protože ty vole, on tady všechny stáhne dolů sebou, i když absolutně lidi tady chtějí žít, a on prostě we're fucked. I saw a different man from the captain we first met. His brains are cracked. I saw a liability. On that, we agree. But his sullens are an act behind which he may hide his errors. An act? I don't believe so. He's haunted, perhaps literally. It matters not. What matters is the price the people here pay for his mistakes. You are banishers. The dead, you'll have noticed, hammer at the gates. I would like you to go into the mines and find out what enrages them so. I would like you to do what the captain will not. And while we deal with the hordes of angry spectres, what shall you be doing? When the mines are purged, I'll oust Pennington. Ty se to nebojíš? Co ti nemocní horníci? Is it your belief that Pennington's quarantine lies at the heart of the problem here? That this is why the dead rage so? What else? Ono to je hned He wove tady? them in. Miners, nurses, No, to bude soldiers, asi ono. the healthy or the sick. He buried them all, and then he lied about it. To bude asi ono. Brook his callous cowardice no more.
Co Sebastian? How goes it with Sebastian? I'm not sure. I had never let go of my grief. I was bereft, empty. His absence gave me substance. I clung to it. Useless, really. My husband died in the dark with nothing but my handkerchief to soothe his last moments. And now, he's back. If each worthwhile thing in life is to be lived, and then when it is gone, to be grieved, then what now? I have to believe our love is enough. To musí být děsivé, být takhle sami prostě v dolech, zasypaní, nemít možnost prostě utéct a vědět, že prostě je konec, ale nemůžeš umřít hned a pomalu tam umřeš. To je strašné, děsivé. Láska je všechno, Sebastian je duch. Láska je všechno, Love baby. is all. Grief can hang. And yet I cannot hold him. I cannot feel his warmth. He is there, but he is not there. That hurts. All things are fleeting. Gaze upon the ghost you love, and you can't deny it, bitter though the thought may be. Yes, 'tis a blessing and a curse. Yet against all reason, we persist. Let us make the most of time remaining. Takže, kde teda máme jít? Where do we go? There is a second tunnel into the mines. The entryway was walled shut during the quarantine. Getting there will not be easy, but the barricade should fall without too much difficulty. After that, who knows? Underground again. Wonderful. If it soothes you, I too am taking a significant risk. The captain has a penchant for locking people up and leaving them to rot. Some years ago in New Eden Town, the captain locked up an innocent woman. A fate I wish to avoid. Dobrá. Ještě něco mi mu řekneš tady? Much goes on around here, and you seem to know about all of it. I try, and I could do something about it if the captain was out of the way. Jaká je morálka? How's morale about the fort? The fort has known better days. Not many, mind. It's always been miserable. Folk deserve better. They fought so hard and lost so much. The captain must show them a future. Dobře. A proč jsi přišel do Nového Jídnu? What brought you to New Eden? I came with Sebastian. Willingly, mind you. My father was a soldier. I knew there'd be trouble. Sebastian courted me for 3 years. I swore when we married I'd follow him to the end of the earth. And here we are. Tak to ryb, ty ve. By mě zajímalo, jestli jak ten Sebastian... We should go. Vlastně ne, Then blbost. it's agreed. When you're ready, you'll investigate the mines. Take the hoist to the waterfall, near the outpost you first found me. From there, it is not far to the tunnel. Keep Takže your wits and nahoru. all your luck about you. Jsem chtěl říct, že ten Sebastianův duch, ale když se na to kouknete, tak je jasné, že ta entita bude nějaký skelít zas další. Jako samozřejmě taky to je ten main quest, že jo, když se na to kouknem. Že vlastně tady jde vidět, že to je úplně něco prostě jiného, že to je ta bestie. Jinak vždycky vidíte obrys prostě člověka samozřejmě, že jo. Což mě teda zajímalo, co jsou tady tyhle ty 3. Ale tady je jasně vidět, že tohleto bude něco horšího. Tady je napsané dokonce, kdo je lídr. Lídr, aha, fakt, že jo. Takže vlastně víte, co je nejdůležitější quest, což je vždycky uprostřed. Dobré. Ale přešel nový den, mi teď došlo, takže se rychle koukneme na mapu. Protože, jo, nová hunting case tady, samozřejmě, to jsem si... Dobře. Nová hunting case, to jsem si myslel, ale... Není náhodou něco zpátky v lese tady? Ne, tady jsou nějaké aktivity 2. Ku podivu tu nic není. Já teď nevím, otázka zní, jestli tahle tam, já si nemyslím, myslím si, že tady ta hora je sama o sobě jedna lokace a pak je druhá část, jak druhá další lokace zase tohle, podle mě, nemyslím si, že tohle se počítá k jedné lokace. To se asi dozvím příště. Dobré, dneska už to končím, musíme se dostat ještě tady nahoru, což
kašlu teďka samozřejmě, příště půjdeme udělat tady ty hunting casey, ať máme trochu zase něco naddělaného a potom se teda vydáme do oheň v temnotě, hej, musíme najít vstup do dolů. Já bych ideálně si pohledal na té mapě věci, ale nemám na to čas, takže to spíš asi udělám potom, co dohraju tenhle quest, pokud se k tomu teda dostanu časově, to se asi uvidí. Tak jo, díky za slednutí a budu se nás těšit příště, teď se mějte a u dalšího... Jo, jak říkáš, Barbaric. Paddington doesn't see the type. Spíš barbaric. It's barbaric. An officer must be just, or else it all unravels. Helen is right. The truth lies down there, somewhere. This is no coincidence. This all connects back to the curse. Další velký problém. Tak jo, mějte se a zase zatím někdy u dalšího videa třeba. Pokračování možná tohle. Zatím čau.